Takže čau lidi, já říkám vás, když jsem vidí, že tady se jenom kamoš, pozdrav. Už jsem 28 level, máte pravdu, je to docela malé. Těsné, no. Houbičku do toho omylem nebudu dávat. Takže jsme na světě 18, kde jsme se dneska s mojím kamarádem rozhodli, že budeme hrát spolu. No, to je fakt těsný boj. Okay. Chtěl vám představit moji novou postavu, je to Carifuk 9. Hraju od prvního levelu, já jsem vám ho nechtěl ukazovat. Prostě no, je to tak. Vlastně dneska je ten pěkný den ještě, že? A už asi jenom budu na tady tyhle postavách. Protože mi někdo ukradl. Mám houbičku. Lidi, pro vás určitě padne, jako pro vás. Víták pro vás. Vy jste bonusní. To dubky. Tu jsem v novém cechu, pozice 28. Teď jdem dál, tak zkusíme nějaký ten svět 2. Tak máme tam cosi. Jmenuje se Delero, zkusíme, si už nejde. Nejde, takže. Ale Lukáš nejde. No, lidi, opravdu koupíme si Erik. Lidi. To si čorkl. Delero. Ještě ani nejídlo. Má všechno. A má tady i víc o jednu. To svině, kde si hraje. Michal, přihlaš se na Lukáše. Já tam teď nejsem. To tam nevím, to jsem tam já smluvil. Ne. Je to nějaké si divně líbí. Jo. Takže lidi, já si už s váma loučím, čau.